Ahoj, dobrý odpoledne. Jsem ráda, že jste přišli, já jsem Jana. A dneska bych se tady s váma chtěla popovídat o kmenech. A slyšíte mě? Já, jestli vydržím celou dobu takhle řvát, tak radši budu mluvit takhle, než abych si brala mikrofon, protože pak vždycky nevím, co s ním mám dělat. A proč kmeny? Já jsem, kolik? 15 let učím lidi mluvit česky, anglicky, německy, francouzsky, různě podle toho, kdo co potřebuje. Časem jsem přišla na to, že není problém ta jazyková bariéra, ale že je problém, že ty lidi si nechtějí rozumět nebo prostě není v jejich kapacitách si rozumět. A pořád jsem pátrala po tom, proč to tak je, jak by to mohlo být, jak by se to dalo dělat líp, včetně toho, že máte občas jako pocit, že vy mluvíte o voze a někdo druhý o koze, a nebo rodičům snažíte se něco vysvětlit a oni vůbec jako netušejí, o čem mluvíte, jenom se to snažíte naopak vysvětlit svým dětem a oni taky vůbec neví. A pak jsem objevila právě kmenový vůdcovství a kmeny jako takový a komunikaci kolem kmenů a přístup k lidem jako ke kmenům. Ale chci se vás zeptat na začátku, co je podle vás kmen? Já bych jenom tak jako ještě bych upřesnila, jo. Když vás něco napadne, jak to řekněte? Když budete mít dotaz, tak se zeptejte. A když budete chtít se něco podělit, třeba o vtip nebo tak, tak taky klidně můžete. Jsou 4 odpoledne, takže abyste tady neusnuli. A když budete mít potřebu se protáhnout, tak se taky protáhněte, já tady taky budu pořád chodit. Takže co je podle vás kmen? Skupina lidí nějakého podobného zájmu nebo združení na nějakým účelem společným. Dobře, super. Jeden názor. Na to máte názor. Řekněte mi. Komunita, která drží pospolu. Komunita, která drží pospolu. Držuje se na jednom místě, nebo ním nějaký, jako nějaká autorita. Super, co je pro vás ještě kmen? Konkrétně, když jsem slyšel tady ten názor, tak už tím, že je firma, že? Aha, super. A co je spojuje? My jsme teďko taky na jednom území, máme tady nějaký společný téma. Jsme kmen? Teoreticky jo. Ještě někdo má nějaký názor na to, co je pro kmen většinou nejdůležitější? Dokážou spolu komunikovat. Jo. Já jsem se koukala a zkusila jsem, já občas, když nad něčem přemýšlím, co by to mohlo být, tak dám do Google to klíčové slovo a podívám se na obrázky. Jo, to je hezký, jako jo, kmen. Jo. My jsme si mysleli, že tak budeme bavit o komunikaci a ve skutečnosti to bude o dřevě. Jo. To je krásný na té komunikaci, jako mě to vůbec jako nenapadlo, až jsem to vygooglila, tak mi došlo, že to vlastně může mít úplně jako jiný význam. Kmen, ano, může to být kláda, může to být nějaká skupina lidí, kterou právě spojuje to, že mají společný jazyk. A o tom to tady dneska bude, o tom, aby jsme si řekli, jaký kmen to je, a jak komunikuje, kdo jsme my, kde jsme my a kde bychom chtěli být. Kdo z vás ještě pamatuje Winnetoua a Old Shatterhanda? Zvedněte ruku. Fantastický! Jo? Tak tam jste asi zaznamenali, jak komunikují, že mají trošku jiný jazyk, Kánu, jak bude děravá, jako ústa staré ženy. Oh, fantastický, tady jsou znalci. Jo? A já, když jsem tyhle ty věci tak jako začala řešit, tak jsem narazila na různé takovýhle hezký obrázky. No. To, co tam vidíte, možná, že mi funguje i ukazovátko. Jo. Tak tady to jsou naše dva pejskové. Jo? Zvířata, kmeny mají lidi. Zvířata mají většinou nějakou smečku. Jo, to je smečka našich dvou psů. Jinak prosím vás, tady ten pejsek se teďko ztratil, kdybyste ho někdy viděli, dejte vědět. Zaběhla se, je stará, blbá, slepá a ještě k tomu se ztratila v lese. No. A ty zvířata mají nějaký způsob svojí komunikace. Můj táta je včelař. Jak komunikují včely? Aha, a ještě? Feromonama. Jo, ty mají docela efektivní způsob komunikace. Psi štěkají, delfíni taky spolu hezky komunikujou. Vlci, co se říká o vlkách? Oni neštěkají, brčí a vyjou a tak.
vyjou a kdo chce z vlky býti, musí s nimi býti. No přesně o tom, pokud chcete být s tím kmenem, komunikovat s tím kmenem, nebo s tou smečkou těch vlků, musíte se naučit jejich jazyk. Psi jsou dobrý, ty se naučili náš jazyk. Nebo teda my jsme to naučili, řeknu psovi sedni a vysvětlila jsem mu, co to znamená, tak sedne. No, když řeknu lehni, tak tady ta malá hodí záda. Jo, protože se prostě naučila, že lehni znamená hoď záda. Ale poslouchá. Tyhle ty tři, to jsou moje kočky. Jak komunikují kočky? Jo? Kočky to udělali naopak, kočky si vycvičili lidi. No, kočky mezi sebou komunikují většinou pohybem, kontaktem, pachama, ale na lidi mňoukají. Já dokud nejsem doma, tak kočky jsou sticha, když přijdu domů, tak začnou mňoukat. Protože si mě vycvičili, že když mňoukají dostatečně dlouho, tak dostanou nažrat. Když ve 4 ráno není v misce žrádlo, začnou mňoukat, dostanou nažrat. Oni komunikují velmi efektivně a vždycky dostanou to, co chtějí. Svině jedny. A obdobný to je s lidma. Já jsem narazila tady na tu knížku od Davea Logena, která se týká vedení lidí. Já úplně moc jako nevěřím na řízení lidí, není to nic pro mě, ale velkým koníčkem jim je vedení lidí. Pohybuju se hodně v oblastech nezisku i v oblastech obchodu, ať už jsou to malí podnikatelé nebo velké korporace. A všude ty lidi potřebují nějakým způsobem lidem říkat, co od nich potřebují, co mají dělat. Stejně jako ty moje kočky mi potřebují říct, máme hlad, dej nám nažrat. A Dave Logan určuje skupinu lidí jako kmen, pakliže mají společný jazyk, nějaký společný chování nebo normy chování a způsoby vytváření vztahů a druhy vztahů, který vytváří. On se podíval na naši společnost a rozdělil ji do 5 kmenů. A o těch bych se teďko s váma chtěla popovídat. Ano, všichni si to vyfoťte. Je to skvělá knížka, je i přeložená do češtiny. Já jsem četla anglicky. Tehdy ještě nebyla v Čechách v češtině. Tak. První kmen. To jsou moji oblíbenci. Já jsem tam nechala anglicky, protože se mi tam výraz hrozně líbí. Life sucks. To jsou lidi, kteří komunikují jazykem všechno. Já mám trošku jako blbej pocit z toho, že to je nahrávaný, jo. Ale komunikuju stylem všechno stojí za hovno. Jo, ty lidi jsou v permanentním boji, strachu, stresu. Nic se nedaří, nic nejde, prostě všechno stojí za hovno. To jsou vězni, násilníci, to je takový to gangový chování. Ty lidi neustále se cítí v ohrožení, neustále útočí. Teroristi, tohle to je skupina. Jsou jich tak 2%. No, když se na to podíváme, kolik je tady dneska lidí. ty dva se sklony k nějakým násilným činům, prostě odejděte. Rovnou. Ne, jako i takový lidi tady jsou. Vy jste se s nima pravděpodobně nikdy nesetkali a možná se s nima ani nesetkáte. Ale pokud tady někdo právník chodí do vězení, nebo je tady někdo u policie, tak možná, že se s nimi setkal. Já jsem se s tím ještě nesetkala. Vůbec nevím, jak bych tady s těma lidma komunikovala. To rozhodně teda není jako můj kmen. Tak, druhý kmen. Ten je trošku lepší. Ha? Můj život stojí za hovno. Jo, to je postoj. A dneska bych řekla, k čemu mi to asi jako přijde nejblíž, možná k takovým těm lidem, co pracují. Přes vás pracuje tady někdo na poště? Ne, dobrý. Jo, když přijdete na poštu, jak to tam vypadá? Oni nic neví, nemůžou, neumí, nechtějí, nefunguje. Všechno je špatný, jsou unavený, naštvaný. Používej takový ty slova jako šéf, nařídil, zakázal, musím. Jo? Nechcete los? Nechcete co? Kolikrát jsi si ten los koupil?
No. Babička. No. Tohle to je taková ta apatická oběť. Ten člověk prostě nemůže, všichni rozhodují za něj, dějou se mu špatné věci, všichni se mají okolo líp, není to fér a prostě jednou se narodil v Plzni, tak to je jasný, že nikdy nebude mít dobrou práci. Jo? No? A vždycky je to vina někoho jiného. Jo? A rodiče mu neřekli, aby šel studovat počítače. Jo? Učitelka mu špatně vysvětlila tuhle z toho, táhle z toho. Když jsme v té Plzni. Jo? To je taková ta fakt taková ta oběť, jako, a ty lidi budou chodit do té práce, protože prostě musí. Ono je to nebude bavit. Ale od toho tady ta práce je, protože vás to jako baví, tak to vlastně není práce. To byste za to neměli být placený. A do práce chodím, protože musím a potřebuju ty prachy. No. To je fantastický. Já osobně teda mám s těma lidma dočinění málo a jsem za to hrozně ráda. No. Nazvala jsem je úředníci a jiní nešťastníci. Zase na druhou stranu, abych jenom jako nenadávala. No. Tak vždycky, když narazím na někoho na poště nebo i v Lidlu, kdo je milej a přátelský, tak z toho mám obrovskou radost. A okamžitě to uvidíte na mém Facebooku. V obou případech dvakrát do roka. No. Těchhle těch lidí je tak zhruba 25%. Což jako není zase tak jako špatný. Myslíte si, že to je víc nebo míň? Záleží na těch dalších kmenech. Ty to nemaskujou, těmhle je to jedno. No. Tak, trojky. Ty jsou super. Já jsem skvělej, ty ne. Jo? Já jsem dobrá, proto tady dneska mluvím, vy dobrý nejste. Jo, protože nejste tady. No. Typický egocentrici, kteří jsou přesvědčení o tom, že oni jsou dobrý, oni jsou nejlepší. Odmaturovali s vyznamenáním, pak šli na vejšku, mají červený diplom. Říkají, že vedou spoustu lidí, že řídí spoustu lidí. Hodně manažeři. Hodně jsou tam takový ty, jak mají víc titulů před jménem, víc titulů za jménem. No. A ty mluví v tom takovém tom jako a já jsem dokázal, já jsem udělal, a já jsem pomohl, a já jsem udělal, vysvětlil, a já jsem zachránil, a já jsem řekl, a já vedu. A tady máte cíle, deadliney, milníky. No, tohle jsou takový ty hodně výkonní manažeři. Dost velká část z nich žije a má tuhle tu výkonnost jenom díky tomu, že používají různé podpůrné prostředky. Pro někoho je to cukr, pro někoho je to něco horšího. No. Tyhle ty lidi pak většinou poznáte podle toho, že pak zase na druhou stranu chodí a nadávají na to, jak ty ostatní jsou neschopní. No to je takový ten kolega, co je prostě jako skvělej, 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 ale nadává na to, že ty ostatní nedělají to tak, jak on by si představoval. No, protože on je jediný dobrý a všichni ostatní jsou hloupí. No. Ale tyhle ty lidi jsou prostě orientovaný na výkony. Oni fakt musí mít tu výkonnost, jdou za tím. No. A na druhou stranu, když máte takovýhleho člověka ve firmě, tak on udělá strašně moc práce. Protože on je fakt dobrý. Na tom není jako nic špatného být trojka. No. Ten člověk maká, jede a jsou za ním ty výsledky. Kdo by nechtěl mít člověka ve firmě, který má prostě výsledky. No. Těchhle těch lidí je údajně 40%, ale je to braný globálně, takže když se podíváme na naši českou výchovu a na to, čím prošli lidi, kteří tady byli trošku ještě chvilku před náma, tak si myslím, že v Čechách je těch lidí mnohem míň. Protože my jsme nebyli vychovaní v tom, já jsem dobrý. No. My jsme byli vychovaní v tom, se dávej panenko v koutě a najdou tě. No. Nevystrkuj, nedělej nic navíc a hlavně prosím tě se nechval. A samochvála smrdí. A neptej se. Protože kdo se ptá, je blbej. No, teď jsem z toho já nervózní, že se pořád ještě neptáte. Jo, to je další rozdíl.
Češi, ty se zeptají na konci, a to je jenom tak jako ze slušnosti pár lidí. Když jste na západě, v zahraničí, tak během prvních 5-10 minut mám minimálně 3 dotazy. Jo, na tom není nic špatného, prostě občas jako máte jinou zkušenost, nesouhlasíte se mnou, super. Jo, od toho tady je, aby jsme se o tom bavili a řekli si, jak by to mohlo být jinak. Tohle to je názor jednoho člověka, s kterým já souhlasím. Třeba se za pár let zjistí, že neměl pravdu, tak se z toho něco poučím a budeme zase dělat trošku jinak. Kolik je to dohromady? 2%, 25, 40? Bajvoko. Ty procenta, jako, myslím si, že nevyjdou do stovky, protože je to vždycky jako kolem. Tak. 4. To už jsou lídři. My jsme skvělí. My jsme nejlepší. Pojďte. Jo? To jsou lidi, kteří vedou týmy lidí a ty lidi za nima jdou. A ten jazyk je tam orientovaný na to, co my chceme jako skupina. Už se tam objevují hodnoty, objevují se tam mise, vize. 4 jsou lídři. Ten jejich tým je skvělý, jejich lidi jsou skvělí. Konkurence? Zas tak moc úplně ne. Jo? My jsme tady ty nejlepší. No, my jsme tady dneska na barcampu, my tady na sobě makáme, vzděláváme se, navzájem si předáváme informace, pecka. My jsme dobrý. No, pravděpodobně máme nějaké hodnoty, naší misí je se někam posunout. Jo? Tohle jsou krásné 4. Ten kmen, tu 4, jako, to je ten lídr, ten vlastně jako ty, co tady stojíš a vlastně jako nám to ukazuje, dejme tomu, jo, tak nevím, to je, ano, to je ta hlava toho, to je ten náčelník toho tak, kmene. Ten náčelník, a to znamená, že ten jeho kmen může být z jakýchkoliv lidí složený? Jo. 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 Ale 5 členy, aby to jo? A tady už trošku, ty jsi už zabrousila do toho, jaký vytváří vazby. Jo? 4 říká, my jsme skvělí a dost často má takový ten postoj, jak vám můžu pomoct, čím ti můžu pomoct, hele, to jsi udělal dobře, nepotřebuješ tomu ještě něco jiného, kdybyste něco potřebovali, jsem tady pro vás. Protože prostě my jsme skvělí. Vy jste skvělí, vám to jde paráda. Jak ten čtyřkář, tak jak on si jako stojí v tom kmeni, když by sám sobě to říkal, jestli on stojí jakoby nad těma lidma, nebo pod nima a tlačí je prostě k lepšímu výkonu. Ještě jednou, ten dotaz. Jak když ta čtyřka je v nějakém týmu prostě 5-10 lidí a furt jako říká, my jsme skvělí, a kde on sám si myslí, že on stojí, jestli jako je lepší než ty lidi z toho týmu, nebo je s nima na stejno. On je součástí toho týmu. My jsme skvělí. Jo, my jsme skvělí. On neříká, já jsem skvělý, všichni to dělejte jako já. On říká, my jsme skvělí. Trojka je jakoby ten individuál, aha. Čtyřka to vnímá jako celou tu skupinu a vnímá se jako součást té skupiny. Ano. Nějaký přechod mezi tím. Tak, samozřejmě. Je to tak, že to není tak, jako že jsem někdo je trojka a pak najednou jako je 4. Jsou tam určitý mezifáze, mezi kroky. Jo? Samozřejmě, že některá dvojka je blíž jedničce, některá dvojka je blíž trojce, některá trojka je blíž dvojce, některá trojka je blíž 4. Je to, když si to vezmeme jako škála a vždycky si vezmeme jenom ten střed té skupiny, co je pro ně charakteristický. No, tohleto téma je na strašně dlouho a zkrátit jenom takhle na jednu přednášku půlhodinkovou, tak je docela náročný. Takovýhle lidí je 20%. Já bych zase řekla, že v Čechách trošku míň. Čeho je tak? Tak. Prosím? Jo, jako spousta lidí si myslí, že jako v Čechách máme nejvíc dvojek. A tam vidím. Myslím si, že už se nám tady hodí docela jako rodí ty trojky. Myslím si, že už tady máme taky docela dost a ty 4 nám teď začínají vyrůstat z těch nových generací. Takhle to teda vidím já. Je to teda tak, že se s tím člověk narodí a prostě nemůže se, když je trojka třeba na celu zamyslet a na jednu cestu. Hele, to je super dotaz, dostaneme se k němu. Jo? Tak, já se jenom vrátím k tomu ty vztahy, to chování a ty vztahy. 4 podporuje a podporuje ty lidi, aby ty lidi komunikovali mezi sebou. Ono opravdu vytváří kompaktní a velmi výkonný tým. Ty lidi se mezi sebou mají rádi spolupracují. Když se vrátím ke trojce,
tak trojka si vytváří vztahy vždycky jenom s jednotlivcem. Nepodporuje ty vztahy mezi sebou. Jo, čtyřka vám řekne, když nevíte, poraďte se spolu. Trojka, já jsem nejlepší, já všechno vím. Když něco nevíš, řekni to mě. Když máš s někým problém, řekni to mě, já to s ním vyřídím. Takže pod trojkou zákonitě vám budou fungovat jenom dvojky. Protože trojka další trojku nezvládne, že jo, ty by se zabili. No. A nikdo jiný na tuhle tu hru nepřistoupí, maximálně dvojky, možná nějaký jedničky. No. Jedničky už ne, že jo? No tak jako, může se omylem stát, že se tam nedej bože někdo jako přicpe. Uh-huh. A ty jsi u těch jedniček měla napsaný, že jsi i oběti. Uh-huh. Jakože oběti jako vyloženě oběti trestných činů, nebo takový ty větší? Ne, oběti? Ne, to je člověk, který je v pozici oběti. Mně se ty věci dějou, já za to nemůžu. A to dvojky neříkají. Taky, taky. Jo, akorát jednička je ta naštvaná oběť, která na to reaguje násilím a útokem, když to dvojka, to je taková ta směste si mě mouchy, jako jo. Útok nemusí být jenom fyzický násilí, ale prostě i jako... Psychický, štěká, jo, nadává a tak. Štěká, kouše, ano. Jo? Takže trojka, ta si ty lidi drží fakt jako pod sebou a dává si záležet na tom, aby náhodou někdo nebyl lepší než ona nebo on. Jo? Když to čtyřka, ta z toho má radost. Jo? Ta prostě chce, aby jsme všichni byli skvělí. Ne. My jsme skvělí. Oni ne. Co myslíte, že je dál? To bude pětka. Všichni jsou skvělí. Všichni jsou skvělí. Život je super, všechno je skvělý. Jo? A všechno je možný. Tohle to jsou takový ty super lídři, bych skoro řekla, a vizionáři. Jo? Ty pak jdou a mění ten svět, protože prostě oni si myslí, že to je možný. Ještě nějaký příklad? No, tak. Kdo dělá věci, které si ostatní lidi myslí, že nejsou možný? Když Jobs začal s iPhonem, tak lidi říkali, že není možný, aby jsme měli telefony s jedním tlačítkem, nebo nedej bože, teďko telefony už bez tlačítka, že jo? No, se jako on říkal, že my jsme, jako, že naše firma, že jo, že to je to dobrý, jako ne, že... Určitě, že Samsung je takový. Jo. A já bych sem dala klidně i Elona Muska. Jo. My jsme vyvezli Teslu do vesmíru a kdo je víc, jo? Ne. To je prostě vizi, že prostě má vizi něco dokázat jako sám a je schopný to jako předat dál, takový ty, jako ty super lidi třeba, jakoby, jak si říkal, no, že prostě má tu vizi, že dostatě to posune dál, že dá tu Teslu do vesmíru, dokáže to dotáhnout, jo? Že on to jako nemá reálně jako smysl, že jo? Když si to vezmeš, jako to není, jako nic to nepřinese reálně, ale prostě ta vize, ty myšlenky, že to dokázat, že to jde. On tam tu vizi má, že jo? No, aspoň jako lepší, že jo? Vizi jo, ale já bych možná jako oponoval tomu, všechno je skvělé. Život je super, jo, ale všechno není skvělé, právě proto to posouvá rád, že všechno skvělé, proč to posouvá dál. Jo, on není, neříkám, že bude topová pětka, ale pak je další věc. Tyhle ty lidi, když si představíte, koho byste chtěli mít ve firmě. Když budete mít tady toho člověka ve firmě, tak to nebude řešit, že jo, protože všechno je skvělý, prachy byly, prachy budou, jo, konkurence jsou kámoši, ta neexistuje. Jo, tohle to jsou 2% lidí, tyhle to je maličký procento lidí a když se podíváte i na toho Muska, tak prostě za sebou má spoustu lidí, kteří jsou prostě čtyřky, trojky, určitě v té firmě budou pracovat i nějaký dvojky. Já myslím, že tohle je maniodepresivní psychologa, jo, ale tady je důležitý, že jak už, teď nevím tvé jméno, jak už ty jsi zmínil, jo, tak, ten člověk se nikdy narodí, někam se může přesouvat, ale zároveň v různých rolích, které v životě máte, tak můžete být na různých pozicích, můžete se jima posouvat a třeba je možný i pro toho čtyřkového lídra, když potřebuje vytvořit fakt něco úplně novýho, tak ten člověk si může na chvilku do té pětky skočit. Z té pětky nic neukočírujete, to prostě fakt jako je nezvládatelný. Znamená, jo? Že žena je čtyřka prostě v práci, to je skvělá, a pak jako matka je prostě úplně deprimovaná. Tak, úplně mimo ne. Většinou to jde o jeden stupeň. O jeden stupeň. Někdo má třeba práci, která ho zase tak moc nebaví. Tak tam je třeba v té trojce a pak má nějaký koníček, nějakou volnočasovou aktivitu, která ho fakt jako baví a hrozně prostě do toho jde, tak tam je třeba v té pozici té čtyřky.
Takže třeba ty listy čtyřky a trojky, to může být takhle zastupitelný, když máš ten tým, takže potřebuješ chvíli být ta čtyřka, ale vůči nějakým těm lidem, co máš, můžeš potřebovat trojka. Že? Když si vědomu, že tam mám nějaký ty důvěky, tak potřebuji být trojka, ale zase nějaký jiný potřebuje čtyřka. Hlavně nějaký lidi, a už se k tomu se dostáváme, nějaký lidi potřebují určitý způsob vedení, určitý způsob komunikace. Jo. Teď si představte, že by vezmeme Maska, když jsme ho tady zmínili, když by Mask přišel prostě na poštu a začal tam tým paní za tou přepážkou, tím svým skvělým prostě přístupem, s těma vizema, jít mu začal jako prostě sdělovat, že jeho vize je, že vlastně do 10 let ona bude zbytečná a že to je super. To by nefungovalo. Jo, to by nefungovalo. Takže je tady, tady ta možnost. A důležitý, ježiš, to je hezký. To je krásný. To bych chtěla taky. Tak. A důležitý je vědět, kde jste a kde byste chtěli být. Jo? Zamyslete se nad sebou, jak vy komunikujete a co říkáte. Když přijdete domů z práce, co říkáte? Já jsem teďka měla jednoho klienta, a ten říká, nestíhám, nezvládám, musím všem ukazovat, jak jsem dobrý, a oni to totiž nevidí, že jsem dobrý, a jsem za nima pozadu a musím je dohánět a nevěří mi, tak prostě s tím mám strašně moc práce a jsem pořád ve stresu a jsem pořád naštvaný. A přijdu do práce a jsem nasranej. Říkám, proč přijdete do práce a jste nasranej? To vás někdo hned ve dveřích jako nasere? Ne, já už tam přijdu nasranej. Protože jedu do práce a u toho všichni řidiči jsou kretení. Jo, taková hezká ukázka toho. A pak honem rychle jede, něco tam vyrábí, pak občas se nají nebo se nenají, tak buď to je naštvaný, protože mu to nemyslí, protože se najet, nebo je naštvaný, protože se nenajet a má hlad. A pak jede domů a zase jede přes tu Plzeň a zase jede v té špičce, že zase jsou všichni kreténi. Neumějí řídit, neumějí zipovat, neznají kruháče, co ještě Čechům nejde, spoustu věcí nám nejde. Jo? A přijede domů, ale jí tam komunikuje s tou manželkou, jo? A ona se ho zeptá, jak bylo v práci. A on jí tam nasází všechny ty kretény. Jo? To je super manželství, jako v tom bych jako chtěla být. Jo, a čerom náhodou velký problém, že nemají děti a nemůžou mít děti. Já bych dítě, abych se do tohoto taky nechtěla narodit. A že tam to vůbec není špatný člověk. Ale jenom nepřemýšlí nad tím, co dělá, co říká, jak to říká a co mu to způsobuje v životě. Jo, zamyslete se opravdu nad tím, jak vy komunikujete, na co se zaměřujete a kam si myslíte, do jakého kmene si myslíte, že patříte. Ma, no? Nižší trojka. Nižší trojka. Máš nějaký přehled, kdy jsou všechny jako vedle sebe? Třeba nějakou? Nemám. Nemám, ale můžu poslat. Můžu se teďka překvapit, našli. Jo, můžu vám to ještě jednou proklikat. Jo. Knižce je to jako prostě od jedničky do té prvé děka, že potom poslední, tak je to tam jako, že jako kvalitativně, jako, že nahoru, či vyšší, tím lepší, ale to jsou tam prostě výhody, nevýhody. Všechny mají svoje výhody a nevýhody. Ale jako ta věka je prostě ta ne, není, podle toho na co? Podle toho na co? Když potřebuji vytvořit nějakou novinku, nějakou vizi, je na to nejlepší pětka. Když potřebuji vytvořit tým, je na to nejlepší čtyřka. Když potřebuji výsledky, potřebuji po někom šlapat, potřebuji ty dvojky honit, aby něco dělali, je na to třeba hodná trojka. Jo? To je tak, prosím vás, jednička v drtivé většině případů v týmu není. Jo? Ten člověk je úplně mimo společnost, všechno stojí za prd a všichni jsou proti němu. Jo, to už je v těch vazbách. Jo? Ta jednička je úplně mimo, dvojka to je takový ten jako sám, nikdo mě nemá rád v té skupině, trojka už je ve skupině, což znamená nad skupinou, a čtyřka už konečně je ve skupině. No. Můžu se
se ptát, mě by zajímalo, jaký bylo řešení pro toho člověka, který mu si radila, jako neříká to tý manželce, a nosí to v sobě, nebo když je celé to frustrovaný, nebo všeho? Je to takhle. Tady musí ten člověk si řekne, jako chcete to změnit. Moje první otázka je, jestli to chce změnit. Někdo si v tom libuje, že permanentně nasranej. Jo? Dvojka, tato má jako životní styl. Většinou ticho, ne? Co říká to, že on to chce vyklopit manželce, to většinou manželka chce vyklopit jemu, ale ten chlap radši řekne, prosím tě, já už v tom nechci pobrat, nebav se o tom se mnou, neptej se mě. Tenhle ten chlap je trošku jiný. No, tak. Jo? A je to tak, jako, že on na ní hodí ty sračky, ale nehodlá se v nich babrat. Takhle bych to řekla. Hm? Tak. Takže, že s ním ještě je, říkám, jako, která to vydrží, tohleto oběť. Jsem mě nikdy nepotkala. Třeba je jenom extrémně trpělivá. A může někdo být mimo těch pět skupin? Takový vyvrhel? Já si myslím, že jako tam se asi jako najde každý v těch různých mezistupních a tak. Hm. No, takže z kterýho pak mene sem? Už víte, kam patříte? Kam patříš ty? Tak. Hele, já se snažím jako držet se ve čtyřce, ale jak jdu do tvýho, tak jsem drsná trojka. Do čeho? Jakmile jdu do tvýho, jakmile by se jako neplnily cíle a tak, tak ta trojka ve mně prostě vylítne a lítá to. Vytáhnu bič a prostě musí být výsledky. No. Důležitý je, ve kterým kmenu chci bejt. No. Je tady někdo, kdo by chtěl bejt o kmen níž? Vážně ne? Já když koukám na tu dvojku a mi přijde hrozně lákavá. Jste náhodou věděl někdo o nějaké práci na poště, dejte vědět. Kráso. Bychom se mohli vsadit, jak dlouho bych to psychicky a fyzicky vydržela. Kdo chce být, ano? Právě k tomu je moje otázka. Nemyslíš si, že u někoho může ta společnost tvořit to, jaký on je? Já mám třeba sestřenici, která pracovala na poště a právě byla vždycky hrozně utrápená z toho, jak všichni ty lidi tam za ní chodí a jsou na ní nepříjemný a tohle to dáme to. A tam na ní bylo vidět, že potom je ta dvojka. Ale nemyslím si, že teďka je dvojka. Hmm. Ale to je o tom, kdo chce z vlky býti, musí s nimi býti. Ty mě nemáš rád, Honzo. Si myslím, že bych zvládla psychicky půl dne. No. To je zaučování, to je v pohodě. Když se dostaneš k těm lidem, že jo. Tak jako to, že tak jde na poštu, tak už jako z toho principu, že tam musí je nasraný, že jo, protože většinou než proto, že na tom jenom nezazvonil. To by něco přišlo říct, že kam se jde doma, tak. Jo, když přece kam zpátky, ten kmen utváří ten jeho jazyk, tomu se tady věnujeme nejvíc, ale zároveň ho dotváří to chování a to nám vytváří i tu atmosféru, i to prostředí. A ty vztahy. Když budete mít firmu, kde všichni nadávají, tak přijde nový člověk a do měsíce začne nadávat taky. Já když jdu se svýma kamarádama z vesnice do hospody, tak velmi rychle přijmu jejich jazyk. To tam ty volové lítají úplně. No? Pak přijdu ke své kamarádce, která má malou dcerku a to mi říká, teto Jano, ty vole se neříká. A já si jako uvědomím, že jsem teď jako přešla do jiného prostředí, kde fungují jiný pravidla, jiný jazyk, jiný věci. Ale dost často to je tak, že když přijde někdo do nějakého prostředí a jiný než to prostředí, tak se mu přizpůsobí. Ta ve firmách, kdo je v nějaké velké firmě, tak je nějaká firemní kultura. V některých firmách se chodí v džínech, v některých firmách se chodí v oblekách. V některých firmách se mezi sebou lidi vykají, v některých firmách se mezi sebou lidi tykají. No. Tak. Ve kterým kmenu chci bejt? Kdo by chtěl bejt o kmen vejš? Zvedněte ruku.
Ne. Ne, ale třeba jenom na chvíli. Vůbec jako řeší, jak jako se vlastně jako posunout dál. Jak sám sebe změnit. Pokud chcete, jak začít? Myslím si, že když se podíváme na tu definici toho kmene, podívat se na ten jazyk, podívat se na to, jakým jazykem mluvím, jaký slova používám. Někdo říká musím, to je moje oblíbené slovíčko. Korporátní klientela moje má obrovský problém, jmenuje se musturbace. Musturbace. Se to musí. Musí. Jo? Ty to uděláš, protože musíš, a já to udělám, protože musím. Jeden klient jsem přišla, říká, kde máte cedulku návštěvník? Říkám, nemám jí. No to jí musíte mít. Jak vás sem nepustí? A nemám jí. No to jí musíte mít. Říkám, a proč? No protože jinak vás sem nepustí. Jo? To nemá vůbec žádný smysl. Musturbace je takový to přesvědčení, že něco prostě musí být. Aniž by to bylo v podstatě nutné nebo opodstatněné, ale musí to být. A spousta lidí dělá spoustu věcí jenom protože musí, nevidí v tom smysl. Já když vám tady řeknu, abyste tady půl hodiny přendávali jeden kamínek z místa na místo, protože musíte, tak jak moc vás to asi bude bavit? Moc ne. Přijde to, kolik za kolik? No. Určitě se podívejte na to, jakým jazykem a o čem mluvíte. Jestli nadáváte, nebo stěžujete si, kde vlastně jste. Dost dobrá věc je, dneska spousta lidí říká, hele, končím v 5 a ještě musím do fitka. Já to slovíčko musím. Musím. Ne, chci. Já si chci jít zacvičit, tak to rychle dodělám a pak se jdu zacvičit, protože chci. Je to úplně zázrak, co to s váma udělá. Co to udělá s nastavením tady v hlavě. Máme radši věci, které chceme dělat, než ty věci, které musíme dělat. No, zkuste si to hlídat. Já třeba hodně lidem říkám, když vám někdo řekne děkuju, co řeknete? Rádo se stalo. Prosím, rádo se stalo? Taky děkuju. Taky děkuju. Není zač? Není zač? Ono je za co? Jo, takový úplně jako detail. Jo, není zač, to nestojí za řeč. Jo, fantastický, prostě někdo pro vás něco udělá, to nestojí za řeč. Ideální, to bych udělala pro každýho a říkám, tak super, tak já jsem jako každej. Jo, to je samozřejmost. No, jsou to takové ty úplně jednoduché niance, ale já si myslím, že od těch dobrých věcí, tady od těch maličkatejch, je super začít. Ne těma obrovskýma krokama, ale začít pomaličku. Je to změna a každá změna má nějaký proces, nějaký kroky. Tak bych se podívala na to, jak se chovám k těm lidem a hlavně mezi jakými lidmi se pohybuju. Když budu chtít být 4, tak mi k tomu asi 2 nepomůžou. To asi znáte, když se budete chtít naučit hrát dobře fotbal, tak asi nebudete hrát fotbal s lidmi, který ho neumí. No, když se chcete něco naučit, tak budete za člověkem, který už to umí. Je to tak, šel by tady někdo se učit něco k člověku, který to neumí? Zase na druhou stranu, když půjdu do společnosti, která to má úplně tak vyhrocený, jako je tam nějaký, řekněme, pás, kde je to v pohodě, když jsou trochu lepší než já, se u ní můžu něco naučit, ale když jsem až za tímhle, tak potom už je to podle mě docela hard, no, učit se něco od lidí, kteří jsou na tolik lepší úroveň. A s tím je spojená důležitá věc. Ty lidi hovoří tím svým jazykem. Každý kmen hovoří svým jazykem a rozumí maximálně jednu úroveň pod a nad. A to je důležitý dodržovat. Když vy byste byli v týmu a měli byste tam lidi, kteří jsou z jiných úrovní kmenů, tak je důležitý nemluvit na ně jazykem jiným než o jedno vyšší nebo nižší. To znamená, že ty jako 4 můžeš používat jazyk 2, když máš v týmu 2. No jasně. Musíš. No. Musíš, pokud se s ním chceš domluvit, tak nemáš jinou možnost.
když máš toho psa, jo, když je pes naučený na sedni, tak sedne. A já když si k tomu pejsku řeknu, prosím tě, abych byla hrozně ráda, kdyby si tady jako na chvilinku odpočal. Kdo z vás má psa? Ten můj by si zrovna sednul. Já mám lepší příklad. Na poště, jo. Na poště, kdy vlastně, když přijde čtyřka za poštěčkou dvojkou a ona bude naštvaná všechno a teď ta čtyřka bude říkat, to je ti všechno skvělý, ne, prosím tě. Tak ho pošle do zadku, že mimo někam. Musí naopak ta trojka jako direktivně, že jo, jako bez smysl. Tak když přijdeš na poštěku, myslím, to si já tady mám takový problém, že jo, a tak a to už je jako jazyk dvojek. Já tady mám problém. Jo, díky. No, ale to je dobrý. Já tady mám problém. To je úplně ta dvojka. Jo? Já tady mám problém. Já za to nemůžu a ideálně šéf mě sem poslal, abych to tady s váma vyřešila. Ale takhle přesně se chodí na úřady. Tak to přesně se chodí na úřady. Jo. Já za to nemůžu, já to vlastně nechci, ale já to musím udělat. Prosím vás, pomozte mi s tím. Jo? Jak začnu? Podívejte se na to, jak vy vlastně mluvíte a zkuste nejdřív změnit ten svůj jazyk. Pak můžete zkusit změnit svoje chování a trošku změnit lidi, s kterýma se stýkáte, pokud byste chtěli se změnit. Takže nechodí tam poště používat alternativní práci. Pomáhá dost. Ne, ale dát si třeba za úkol. Dneska do té poštěce řeknu tak, abych jí třeba posunula o něco vejš. Jo, udělá mi nějaký mezikrůček. Co jako řekneš tý poštěčce tak, aby jí to, že ona nechce, jako ona je spokojená tam, kde je, že jo? No, tak pak jí neřeš, pak to udělej tak, jak je to nejlepší pro tebe. Úplně oporcený, prostě tak, jak ty to potřebuješ. No, pakliže nemáš, není tvým zájmem toho člověka posunovat někam dál, nevadí ti, že ten člověk je na nějaké úrovni, tak ho tam nech. Ne, to je jako, že když jako já bych chtěla třeba pomáhat jako ty paní, co chodí každý den nebo takhle, tak jako ona sama asi jako nepřemýšlí o tom, že by se chtěla někam posouvat, že jinak by tam byla, tak jako jak jí můžu pomoct? A chce ona pomoct? No, to je otázka, že jako... Jako prosím vás, pravidlo číslo jedna, nepomáhejte lidem, kteří nechtějí pomoct. Jo. Nebo jestli na to máte tolik energie, já teda ne. Já vždycky řeším, jestli ten člověk chce pomoct. Stejně tak, jako jsem se toho klienta ptala, a chcete s tím něco dělat? Říká, jo. Já už nechci být jednodenně nastranej nebo unavený. Pak s tím člověkem můžete pracovat. Někdo řekne, ne, s tím se nedá nic dělat. Já říkám, OK, tak sedí. No, třeba mu s tím pomůže někdo jiný. Ale já na ně takovýhle lidi nebaví. Mě baví lidi, kteří chtějí. Když nechtějí, a jdou jinam. Tady spousta jiných lidí, kteří můžou pomoct. Tak, co bych vám doporučila, kde dál začít? Čtení. Určitě si přečtěte knížku od Davea Logana, Kmenové vůdcovství nebo Tribal Leadership. Myslím si, že se to dá koupit v takových těch knihkupectvích. Když někdo hupnete online, tak rychle mezi sebou můžete vyzdílet nějaký link a tak. Fotím. Mají všichni vyfoceno? Tak, povídání. Bavte se o tom. No, bavte se o tom, vyměňujte si ty informace, nechte si dát zpětnou vazbu, najděte si nějakého kámoše, s kterým to budete moct sdílet. My si dáváme zpětnou vazbu s kolegyní koučkou, kdy si neříkáme, to si udělala blbě, ale pokládáme si takové otázky, jako jaký jsi z toho měla pocit, jak bys to udělala příště. Myslí si, že by to šlo udělat jinak a tak. Jo? No? Já určitě se o tom budu bavit s lidma z coworkingu v depu, kdy máme, já mám kancelář v depu a máme tam takový úterní večírky. Asi to můžeme říkat jinak, protože večírky se nám většinou zvrhnou v to, že pijeme pivo. Ale máme tam různé příspěvky, workshopy a tak. Teďko se tam zrovna bude v úterý tancovat. Akorát bude to v květnu, ale ještě nevím, který úterý, protože jsou tam ty úterky, které jsou volné. A to je jako otevřený všichni? Tak. A tam můžou přijít všichni. No, na stránkách coworkingu depáckýho, tak určitě bude událost na to vytvořená. Myslím si, že to bude 15. květen, ale nejsem si úplně jistá. Určitě se o tom budeme bavit na Marketikonu, což je konference, která bude v Plzni 4. a 5. října.
Nevím, jestli tam o tom budu mluvit já, protože tu konferenci pořádám, tak asi budu lítat, ale každopádně o tom bude mluvit někdo jiný. Pravděpodobně lidi ze socioniky z Brna, takže tam zase budete mít jiný pohled úžasných lidí. A kdybyste chtěli dělat něco víc než číst nebo počítat, když byste to třeba chtěli vyzkoušet, tak já jsem členem obrovské neziskovky JCI, která se zaměřuje na leadership mladých lidí, na rozvoj mladých lidí. A můžete to vyzkoušet. A pro, tak pozor, pro JCI je to 18 až 40. A tuhle tu stránku si vyfoťte, protože víc informací si najdete na tady na těch webech, nebo případně v říjnu, týden po Marketikonu, tak je tady konference Čeko, která je na téma vítězství a bude tady mluvit třeba Mariana Jelínek a různý lidi, kteří uspěli ať už na poli sportu nebo biznesu. A pak pořádám obchodní podnikatelský kluby Business for Breakfast, kde lidi spolupracují na základě důvěry. A spolupracují, není tam konkurence, je tam spolupráce. To je taky docela nový koncept tady v Čechách. Takže kdybyste si chtěli zkusit jenom si o něčem povídat, něco si číst, ale i něco dělat, tak určitě tady máte možnost. A jinak se mě najděte, zeptejte, na co potřebujete. Podle toho, jakou máte potřebu. Na závěr, to nejdůležitější nakonec. Pracujeme na komunikační strategii právě pro JCI Europe. A našli jsme takovýhle krásný odstavec. Když ho shrnu česky, znamená to, že pro naši budoucnost je klíčový naučit se porozumět ostatním lidem. Protože všechno ostatní za chvilku nahradí stroje. A schopnost porozumět ostatním lidem a komunikovat s lidma o různých věcech i s lidma, kteří jsou odlišní od nás. Víte, že tady máme různý přistěhovalce a takovýhle věci, tak bude pro budoucnost velmi klíčová. Takže proto bych vám to doporučila nejenom pro vaši práci, pro vaše týmy, ale myslím si, že i pro budoucí život by pro vás mohlo být dobrý naučit se rozlišovat různé jazyky kmenů a naučit se těmi jazyky hovořit. Stejně tak jako u cizí řeči. Když chcete obchodovat německém, budete potřebovat němčinu nebo angličtinu. Když chcete komunikovat s lidma, i když jsou to Češi, budete potřebovat jejich jazyk. Díky za pozornost, pac a pusu, mějte se krásně.